Strana 26, cvičení 3, přečteme si zadání, podle zadání rýsujte do sešitu. Narýsujte čtverec ABCD, délka strany AB rovná se 5 cm, vypočítejte jeho obvod. Tak začneme náčrtkem. Narýsujte čtverec, takže náčrtek od ruky, který se podobá čtverci a čtverci. Takže tady si připomeneme, že čtverec má všechny vnitřní úhly pravé. O tom čtverci víme, že se jmenuje ABCD, takže vrchol A, vrchol B, vrchol C, vrchol D. Pojmenujeme ještě strany A, B, C, D a v našem případě známe délku strany AB, čili strana A rovná se 5 cm. Vypočítejte jeho obvod, tak my budeme rýsovat, ale až za chvíli ten obvod si vypočítáme zrovna. Takže O jako obvod, obvod čtverce rovná se 4 x 1 strana, 4 x A, O rovná se... 4 x v našem případě 5 cm, 4 x 5 rovná se 20 o rovná se 20 cm. Takže obvod máme vypočítaný. No a nyní k jako konstrukce. Tak začneme čím pak začneme tou stranou A, potom vstyčíme kolmice a dorýsujeme ještě ty body C a D, protože známe délku všech stran. Tak beru si pravítko, tady bych nerýsoval, raději, abych měl na všechno rýsování pěkně místo. Tak a teďka nezačnu tady, protože budu používat trojuhelník s ryskou, takže sem bych neměl kam dát rysku, takže začnu někde tady. A to je, to je vrchol A. Vrchol B je vzdálený 5 cm. Ještě to pěkně tam dám tu nulu. Tak, 5 5 cm. Vrchol B. Nyní si vezmu trojuhelník s riskou. Papír si trošku posunu. Tak A teďka vidíte, kdybych to měl tady někde na kraji, tak bych tam nemohl přiložit trojuhelník s ryskou. Ještě to mám šikmo. Teď to vypadá daleko lépe. Tak, ryska přiložená. Vezmeme si tušku a rysujeme jednu kolmici. A teďka v bodě B. V druhou kolmici. No a jak to uděláme teď? My to můžeme udělat jednoduše. My můžeme, nemusíme brát uh, pravítko, ale vememe tady trojuhelník s ryskou. Tech 5 cm odměříme tady. Tak. No a teď mě tak napadá, že já to můžu tady naměřit také trojuhelníkem s ryskou. No a buď to spojím pravítkem, nebo když už teda pracuju s trojuhelníkem s ryskou, tak můžu ještě vlastně překontrolovat tady pravý úhel. No a my jsme byli přesní. Tak a ještě zkusím, jestli je tady 5 cm úplně přesně. Bezvadný. Takže co napíšeme do zápisu? Že jsme narýsovali čtverec A, B, C, D. Znali jsme délku strany AB rovná se 5 cm a vypočítali jsme obvod O rovná se 20 cm pro zajímavost. Se podíváme na řešení. Je to tak, a já tady ještě vidím nedostatky, protože tady nemám pojmenované vrcholy. Tak, a teď je to úplně všechno, no a nezbývá než, než, nic jiného, než abyste se do toho pustili sami.